No, a já mám dneska tady takovou speciální kapitolu, uh, protože si myslím, že to je taky důležitý takový Ježíšek uh, trošku z druhé strany. Tady mě píše, dobrý den, mám na vás prozbu, jestli můžete odpovědět. Četla jsem, že jste investoval finanční prostředky do systému Komárek. Mohu se zeptat, jestli je to pravda, jestli to není podvod a tak dále. Je to podvod. Do systému Komárek bych nedal nic, kdybych měl miliardu, ale já neinvestoval do ničeho, co je inzerováno. To je všechno pod vás. Všude, kde říkají, taky do toho dal peníze Kraus. Máte jednu jistotu lžou, čili k těm nedávejte ani korunu. Druhá věc je, ono spojit svoje jméno s investicí, jak víte, je riskantní, protože lidi to berou tak, že jste to doporučili, pak se na vás budou obracet, když to nedopadne. Nikdy bych to neudělal a když někde investuju, nikdy bych nedovolil, aby to zveřejňovali. Čili... Nikdy nevěřte tomu, že jsem do něčeho z toho, co inzerují, dal peníze, ale zas máte výhodu, vědíte, rov, víte rovnou, je to podvod. Říkám to tady už po druhý. No a pak máme další novinku, ta je taky pěkná. To se nám tady ozvala pani, která si koupila vstupenku, jak vidíte, dvě vstupenky ze 2300, což je zhruba dvakrát tolik, než co jsem ty lísky vstojej a koupila si je u fantastického servu, ten se jmenuje Viagogo. Když se podíváte, tak po Viagogo píše DT, spíšou o tom noviny, pozor na společnost Viagogo, protože ona má sídlo ve Švýcarsku, to není prodejna, to je jenom tržní místo. A tady ta paní zaplatila 2400 místo poloviny, s tím, že, jak jsem se dočet, řada těch lidí ty lísky vůbec nedostala, nebo je dostala, ale jinám a jindy a tak dále. My jsme se tady s paní spojili, že to s ní nějak vyřešíme, ale chci vás upozornit, jsou jen tři místa a je to na našich stránkách, stránky show Jana Krause CZ, kde je, že si to můžete koupit tady v divadle u pokladny, nebo Ticket Portal, nebo Go Out, jinde ne. A pokud je to jinde, může to být překupník, bude to dražší, to už je vaše věc. A tady to není jen překupník, tady je to velký otazník. Takže ušetřte si peníze, bylo by pro nás mrzutý, kdybyste byli kvůli nám ošizený nebo okradený. Tak, to by bylo všechno. Je tady pan Odvárka, je tady. je předvánoční, jako no.